Už od raného dětství nechtěl Lucian nic víc, než být jako jeho otec Urias, který byl členem prastarého řádu strážců světla. Zatímco Lucian zůstal doma v Demácii, Urias cestoval po celém světě a chránil živé před přízraky z černé mlhy. Urias Luciana bavil příběhy o svých výpravách, na kterých ho provázela jeho odvaha a vynalézavost. Lucian hltal každé slovo a představoval si, jak zachraňuje lidi Runeterry po boku svého otce. Urias však nechtěl, aby jeho syn kráčel v jeho stopách, neboť doufal, že svou rodinu ochrání před nebezpečným životem, který si vybral. Lucian čekal na den, kdy se stane Uriasovým učněm, ale ten den nepřicházel. Místo toho Lucian dál zůstával v Demácii a zjišťoval, že kultura jeho království je mu stále více proti srsti. Zejména ho štvalo, že Demácie hodlá vyhánět mírumilovné mágy na okraj země. Luciana naplňovalo to, že tyto vyhnance na jejich nebezpečné cestě ochraňoval. Zatímco jeho krajané viděli pouze psance a vnímali svět černobíle, Lucian se díval blíž a spatřoval lidi v nouzi, kteří potřebovali pomoc. Když se jednou vrátil z podobné cesty, Lucian zjistil, že u jeho dveří čeká jakási cizinka. Představila se jako Sena, strážkyně světla. Ta v rukou svírala Uriasovu starobylou pistoli a vysvětlila Lucianovi, že jeho otec zemřel, když padl v bitvě proti dávno mrtvým přízrakům z černé mlhy. Sena byla Uriasova učednice, která bojovala po jeho boku celé roky. Lucian byl v šoku. Nejenže byl jeho otec mrtvý, ale před ním stála žena, která žila život, po kterém on sám tak dlouho toužil. Když se Sena chystala k odchodu, Lucian ji zastavil ve dveřích a trval na tom, že se k ní přidá. Věděl, co ho čeká teď. Držet stráž za ztracené strážce. Sena váhavě svolila, aby ji Lucian doprovázel. Cestou si ti dva vyprávěli příběhy o svých zážitcích s Uriasem. Sena Luciana uklidňovala svou upřímnou moudrostí, zatímco Lucian ulevoval její bolesti vřelými vzpomínkami. Dorazili k Uriasovu rodišti, daleko od demácijských zemí. Tam drželi stráž za ztracené strážce. Když se chystali k odchodu, na pobřeží se přivalily temné mraky a z té obludnosti se objevily přízraky, které na ně zaútočily. Zatímco byl Lucian zděšen, Sena tasila své zbraně chmurně povědomým způsobem. Takové bylo její prokletí. Už jako dítě jí chapadla černé mlhy pronásledovala, kamkoliv šla. A rozpoutávala mlžnou hrůzu, kdykoliv se někde dívka zdržela příliš dlouho. Zatímco Sena bojovala s jednou ze stvůr, netvor jí z rukou vyrval Uriasovou pistoli. Lucian ji získal zpět a měl pocit, že se před ním otevírá jeho osud. Spalující žár v jeho srdci se zhmotnil ve výboji světla, který vystřelil z pistole a odlákal pozornost přízraku, takže ho Sena mohla zapudit. Sena odrazila zbývající duchy, načež dvojice vyrazila dál a mlha jí šla v patách. Nikdy předtím jeden z nezasvětenců nevystřelil ze starožitné zbraně strážců. Úplně poprvé Lucian Seně ukázal svůj potenciál pro to přidat se k řádu. Sena nakonec Lucianovi svěřila pistoli jeho otce a zaočila ho do taktik a doktrín strážců. Lucian dokázal, že je těchto lekcí hoden. Mezi nimi se pomalu utvořilo pouto. Lucianův šarm a vřelost dokonale doplňovaly Seninu kázeň a neochvějné odhodlání. Lucian a Sena bojovali s bezpočtem přízraků, které se linuly z černé mlhy a jejich vzájemná opora rozkvětla v lásku. Čím blíž Lucian Seně byl, tím víc si všímal kletby, která jí sužovala. Po každém dalším střetu byl zatvrzalejší a svět se mu začal dělit na světlo a stín, na dobro a zlo. Z Lucianovy touhy vyléčit Senu se stala křižácká výprava, na kterou se vydal s bezhlavým zápalem. Když tito dva strážci hledali v jedné zapomenuté kryptě lék, napadl je obludný přízrak Trash. Tento děsivý řetězový strážce byl nebezpečný protivník. A když Sena zavelela k ústupu, Lucian se odmítl stáhnout. Slepě se vrhl do útoku a svou chybu si uvědomil, až když Trash získal převahu. Sena vkročila Trashovi do cesty a nabádala Luciana k útěku. Když se prach usadil, ležela před ním Sena mrtvá a její duše byla uvězněná v Trashově kouzelné lucerně. Senina oběť Luciana téměř zničila. Celé roky kráčel po Runeterře jako stín svého bývalého já.
a jeho někdejší vřelost nahradili vztek a zahořklost. Se svou a sedinou pistolí v rukou Lucian pronásledoval Trashe v naději, že Lucernu zničí a dopřeje své uvězněné lásce zapomenutí. Černá mhla se valila přes bujné zelené nížiny a pohlcovala vše, co jí stálo v cestě. Strašidelníci dorazili na ostrov o několik hodin dříve. Temnotou se pohybovalo světlo bez počtu pochodní. Oblast halela oblaka táhnoucího se mlžného oparu. Plameny jeden po druhém skomíraly a pohasínaly. Byli příliš daleko, než aby sem dolehl křik umírajících. Jedno světlo zůstávalo silné. Jeho zelená zář lehce plula černou mlhou, zdánlivě netknutá. Zkažené plameny zlých duchů. Lucianovi se při tom pohledu rozbušilo srdce a jeho tělo mu zalil spalující žár. Utíkal dolů po svahu a snažil se neupadnout na volném štěrku, dokud nedorazil do kotliny. Ve vysoké trávě leželo tělo. Jeho paže těsně objímaly ramena a oči mělo otevřené do kořán. Prošel kolem něj a pokračoval ve svém pronásledování. Zastavil se až u pátého těla. Rysy toho starce byly zkroucené bolestnou křečí. Roztrhaná róba, maso servané z kostí. Cvičené oko nemohlo nepoznat rány způsobené kosou. Lucian změnil směr a sledoval cestičku mrtvol až k úpatí příkrého svahu. Drápal se nakonec a cestou se prodíral trnitým houštím. Než se vyškrábal na samotný vrchol, dolehly k jeho uším výkřiky. Černá mlha se přelévala přes nitinu. Měnila se a vířila, zatímco se v hustém oparu pohybovaly znetvořené tvary. Dav vyděšených ostrovanů utíkal ke kolmému skalnímu srázu a hořkému příslibu úniku, který skýtal oceán. Mlha je všechny zahalila. Na ty nebohé duše se snesly rozběsněné stíny a jejich hlasitý nesvatý chorál se přidal k jejich nesmrtelným výkřikům. Namířil své pistole na vzdouvající se hmotu. Z mlhy se vylila horda vřeštících přeludů. Hnala se na něj s přízračnými čepelemi a chřtány plnými ostrých zubů. Vystřelil výboj očistného světla, které prokleté duchy obalilo plamenem. Výstřel ho donutil o krok ustoupit a podpatek jeho boty se ocitl na okraji srázu. Zaryskoval a ohlédl se přes rameno. V temnotě pod ním naráželo rozbouřené moře na skalisté pobřeží. Nářky bez počtu duší prořízl smích. Otočil se a zbraněmi mířil na přibližující se mlhu. Uvnitř toho běsnícího víru zářilo světlo. Lucian zasunul jednu ze svých zbraní do pouzdra a sáhl do svého koženého pláště. Našel hliněný granát a vytáhl ho. Zbraň velká jako pěst měla na svém drsném povrchu značku. Bylo na čase zjistit, jestli se ten starý kovář v Bilgewateru nemýlil. Hodil granát širokým obloukem a když ten dosáhl vrcholu, vystřelil ze své pistole. Granát vybuchl v oblaku stříbrného prachu. Prach vířil a zůstal viset ve vzduchu, čímž ve smrtícím oparu vytvořil třpitivou nehybnou kapsu, která černou mlhu odpuzovala. Uprostřed uvolněného prostoru stál Trash, který se tyčil nad mladou ženou. Ta se zmítala agónií, jelikož se jí doma zarývaly háky, které jí rvaly duši z těla. Řetězový strážce pozvedl svou starodávnou lucernu, která začala zářit. Ženina bezvládná schránka se zhroutila na zem a relikvie získala nového vězně. Přízrak se otočil k Lucianovi a zakřenil se. V Helii si nám chyběl. Už jsme se báli, že si přišel o svou chuť prohrávat, lovče stínů. Trash poklepal na lucernu. Ta zazářila, jako by v odpověď na jeho volání. Jak se její duše rozzáří, když si na blízku, řekl Trash. Ta naděje, kterou přinášíš, skýtá krátkou úlevu od utrpení. Lucianův pohled padl na lucernu. Stříbrný prach se rozptyloval o ochranný svit vycházející z toho železem obehnaného vězení. Sevřel své pistole a čekal. Ale selhání něco stojí, zasmál se Trash. O to sladší je její agónie, když se všechny ty naděje rozbíjí jako děcko o skálu. Lucianovu myslí krátce problesklo jejich poslední setkání, ale hned tu myšlenku zapudil. Víš, čeho se bojí nejvíc? Nadhodil Trash. Toho, že bude trpět až do konce času, s tebou po svém boku.
Světlo z lucerny se změnilo a jeho mdle zelený nádech začal pohasínat. Cítil, jak se k němu právě ona natahuje a objímá ho tím vřelým a nehmotným způsobem, vyhrazeným pro duchy a vzpomínky. Trash měl pravdu. Sena ho vycítila pokaždé, když se přiblížil. Její dosah s každým setkáním sílil, jakoby ze vzdoru vůči řetězovému strážci a jeho mukám. Ucítili se navzájem, jakmile dorazil na ostrov. Lucerna se v Trashově sevření zachvěla. Uvnitř relikvie vířily zářivé spirály světla. Trash to pozoroval a krátce se ušklíbl. Lucian namířil své zbraně na bouři, která se utvářela uvnitř. Ochranný svit lucerny začal pohasínat. Lucian vystřelil z pistolí. Výboje pronikavého světla se propálily chabnoucí ochranou a narazily do železné relikvie. Lucerna se na svém řetězu silně zakymácela. Úplně poprvé jeho očistný oheň udeřil do toho prastarého vězení. Trash zlostně zařval a máchl lucernou na stranu. Uvnitř vyrazila zhoubná chapadla černé mlhy a pohltila spirály světla. Dmoucí se stíny spolkly veškeré stopy po jeho milované a bezpočtu duší, které se snažily uniknout. Byla stržena zpět a křičela, zatímco se uvnitř lucerny rozpínala temnota. Lucianovi pistole mířily na Trashe. Veškerý svůj hněv soustředil do svých prastarých zbraní a vystřelil proud ohně. Výstřely obalily řetězového strážce a zažehly jeho přízračnou podobu očistným žárem. Lucian se vrhl kupředu a vypálil druhou salvu, ale výstřely pohltila temnota, která se řinula z lucerny. Plameny, které pohlcovaly Trashe, pohasly, neboť je zarusila temná energie. Usmál se a pozvedl lucernu výš, jako nějakou trofej, kterou právě získal. Lucian na své hrudi ucítil tíži. Výstřely, které pronikly obranou lucerny, přišly vniveč. Všude kolem něj se na zem snášelo stříbro. Chapadla černé mlhy prosakovala do ochranné dutiny vytvořené granátem a otevřený prostor se začal zavírat. Ta pravá chvíle minula a jeho milovaná zůstávala uvězněná. Rezignovaně pozvedl své pistole a vrhl se do vřavy. Kupředu šlehlo cosi rozmazaného a udeřilo to do Luciana. Hák na řetězu ho odhodil přes celou mítinu. Narazil do země a kutálil se po tvrdém štěrku, dokud země neustoupila nicotě a oceán mu nepřispěchal vstříc. Lucian se rychle posadil a chytil se za bok. V žebrech mu tepala bolest. Zíral na dřevěné trámy a záplatovaný strop a přemýšlel, kde to je. V mysli se mu ozývaly Seniny výkřiky. Opět jí zklamal a teď bude muset začít nanovo. Prohmatal si těsně uvázané obvazy kolem žeber a objevil pod nimi tmavou modřinu. Oblast byla na dotyk citlivá. Na hrudi mu ležely mastí nasáklé listy. Odlepil tu vlhkou zeleň a odhalil zčernalé pohmožděniny tam, kde ho do těla zasáhl hák na řetězu. Jeho košený plášť a vesta ležely složené na stolku vedle kavalce. Na šatech spočívaly prastaré pistole. Lucian se potřeboval opět vydat na lov. Ještě jednou se rozhlédl po pokoji a zamířil ke dveřím. Před domem ležel na zemi tucet těl. Mezi mrtvými seděla mladá žena, která žínkou jemně omývala tělo starého muže. Neměl bys být vzhůru, řekla. Jsem v pořádku. To ty jsi mě obvázala? Přikývla. Já jsem Mira, řekla. Našli jsme tě poblíž zátoky. Jak je to dlouho? Hned za úsvitu, když jsem hledala svého otce. Pohlédl dolů na starce u jejich nohou. Zavrtěla hlavou a v očích se jí zračil náznak frustrace. To není on, řekla. Měla bych ho hledat, ale nemáme dost lidí. Lucian pomohl Miře a jejím lidem s hledáním ztracených lidí po útoku stínů. Po dlouhém pátrání byli schopni najít tělo jejího otce a odtáhnout ho zpět do vesnice. Lucian si vzpomněl na bezpočet duší uvězněných v černé mlze. Její otec byl nejspíš mezi nimi, zmučený a trpící. Neměl to srdce říct jí pravdu.
Proč pronásleduješ tu mlhu? Abys dodržel nějaký slib? Protože mi sebrala všechno, řekl Lucian. Takže se chceš pomstít? Lucian zíral do ohně. Když to vidíš, je to jiný, řekl. Mira se podívala na svého otce. Já tam nebyla. Nevím, co si prožil. On a někdokoliv jiný, řekla jemně a hlas se jí třásl. Ale pomsta je zpátky nepřivede. Otřela si kouty očí a obrátila svou pozornost opět na otce. Lucian vzpomínal na všechny ty okamžiky, kdy se jí snažil zachránit, a na všechny ty důvody, proč selhal. Celé ty roky věřil, že mu nejde jen o pomstu, ale ta slova mu pořád zněla v hlavě. V mysli se mu ozýval Trashův smích, který přehlušil všechno, dokonce i její hlas. Vzpomínky se rozeběhly, od okamžiku, kdy ji ztratil před tolika lety, až po jeho poslední nezdařený pokus. Ty všechny se předháněly v jeho mysli a se šíleným řevem mu probleskovaly hlavou. Slíbil, že jí zajistí klid, ale tentokrát zesilovaly její utrpení. Od toho dne, co zemřela, ji neustále zklamával. Lucian sledoval pohřeb z paluby své lodě. Mira a její lid nesli své milované na nosítkách z rytých želvých krunýřů. Těla natěsno zabalená do bílého plátna. Pohřbili je za úsvitu v hluboké společné jámě na písčitém břehu. Znovu se zrodí a vrátí se do moře, kde je předkové odvedou domů, řekla mu předtím Mira. Lucian se připravoval vyplout. Odvázal zdviž a zatáhl za lano, aby napěl hlavní plachtu. Plachtovina vyjela na stožár a rozvinula se ve větru. Zrovna přivazoval provaz, když si všiml, jak Mira přichází. Zamával jí. Byl to hezký obřad, řekl. Děkuju, odpověděla. Za všechno. Lucian přikývl a zadíval se na moře. Pořád se honíš za tou mlhou, zeptala se. Zavrtěl hlavou. Půjdu pohřbít své mrtvé. Mira se slabě usmála. Možná až budeš hotový, můžeš se vrátit. Je tady pro tebe místo. Možná, řekl, ale nevěřil tomu. Lucian se díval, jak odchází zpátky ke břehu. Když se dostala k začátku lesa a na pěšinu do vesnice, otočila se a zamávala. Lucian jí zamávání opětoval a věděl, že se nikdy nevrátí. Stínové ostrovy měly být poslední zastávkou na jeho cestě. Hodlal vypustit svůj hněv a splnit svůj slib. Záleželo jen na tom, aby ji uložil k odpočinku. Ve svém srdci věděl, že to bude to poslední, co udělá. Doufal, že naposledy uslyší její hlas.
Lucian roztříštil Trashovu lucernu, ale než aby Seně dopřál věčného odpočinku, znovu se objevila. Pouto Lucianovi a Seniny lásky nedokázalo zpřetrhat ani smrt. Zatímco se Lucian snaží pochopit Seninu pozměněnou podobu, je nucen čelit té své. Lucian nyní usiluje o návrat ke svému bývalému já, zatímco zápasí s faktem, že právě díky temným silám, které nenávidí, může být Sena s ním. Zatímco Sena se vrátila s novou misí zastavit Viega, Lucian zůstává posedlý svou pomstou vůči Trashovi, neboť si je jistý, že pletichy řetězového strážce teprve začaly. Pouze jedné jediné duši se podařilo Trashovi utéct. Sena, jedna z nenáviděných strážců světla, zemřela zbytečnou smrtí poté, co se Trashovi postavila v nějakém zapomenutém prastarém archivu. Její vyděšený manžel Lucian pak tohoto krutého ducha pronásledoval celé roky a byl tímto lovem naprosto posedlý, až ho jeho žal a zuřivost málem celého pohltili. Trash si v tom liboval. Než však stihl konečně popadnout Lucianovu duši, jeden mstivý úder rozsekl Trashovou lucernu a Senu z ní osvobodil. Jelikož na něj očividná síla jejich smrtelného pouta udělala dojem, rozhodl se, že jim toto malé a bezvýznamné vítězství ponechá. Neboť věděl až příliš dobře, že hra světel a stínů, kterou všichni hrají, ani zdaleka nekončí. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Mockrát díky. She was everything to me, but they took her, and with her they took my kindness and my mercy. That was their mistake, because now all I've got left is a cold heart. They thrive on doubt. They feast on fear. These wretched abominations blight this world, and every last one of them will perish.